Dobrý den, já vás vítám u mého nového videa. Dneska to bude takové speciální videjko. Je to z FIFA 15, ale z mobilní verze a hraju ji na počítači. Takže jako Tak jo, takže já jsem vám chtěl tak ukázat můj tým. Je to z anglické Premier, jakoby Parcells Premier League. V útoku Carroll s Vargasem. Carroll je výborný hlavičkář, silový hráč, zatímco Vargas je rychlý hráč, dribbler, takže se výborně doplňují. Johnson je napravo, Fabian Delph s Rodwellem jsou ve středu, nalevo je Arnautovič, obrana je ve složení Santon, Mangala, Davies, Richards a v bráně je Worm. No a zatím mám bronzového trenéra, za toho jsem nekupoval, je to strašně drahý. No a nejlepším střelcem je Vargas, který vlastně má 14 gólů z 24 zápasů, jako nic převratného to není, to uznávám, ale je mým nejlepším střelcem. Tak. A asi tak, no, takže to bylo takové jako spíš informační video. Já doufám, že příště budu natáčet nějaký gameplay, a to buď z Vity anebo z Xboxu. To se ještě rozhodnu. Z Vity by to mohlo být zase Need for Speed nebo FIFA 12, z Xboxu FIFA 14. No, asi tak nějak, no, takže pokud se vám moje dnešní video líbilo, tak mi určitě dejte like. Teď už točím videa v HD kvalitě, sice to trvá hodně díl to tam nahrávat, ale co bych pro vás samozřejmě neudělal. Takže pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like a já se na vás budu těšit zase příště. Tak jo, čau.